Pojďme ještě se pobavit o Plzni. Ukážeme si ten gol, který rozhodl utkání v Českých Budějovicích. Dal ho Pavel Bucha po centru Moskery. Bucha, možná nejmenší hráč na hřišti. Blize, co na hřišti? Nebylo to lehký to takhle trefit? Ne, jako celá ta akce byla perfektní. Už tam Honza Sýkora ve prostředci to převzal skvěle. Mosky, perfektní centr. A k překvapení všech... Pavel Bucha dal gol hlavou a já jsem mu, když jsme odcházeli potom ze šatny, říkal, představ si toho golmana těch Budějovic, dostal jsem gol od Buchy hlavou. To je peklo. To je strašný. To je hrozný zjištění. To pak přijde domů a podle mě je rád, že tam je sám. Jako musím říct, že to celé bylo fakt jako super a byť samozřejmě ta vejška Pavla není úplně jako... vysoká, tak prostě to všechno tam bylo, všechno jako ty jako útočník bys to mohl jako potvrdit. Dobrý centr, pozor, to je potřeba říct, že to byl krásný prudký Moskera, má fakt jako jedný z nejlepších centrů v lize. Na to, že koukal jedním okem ještě. Ale jako zase musíme, bacha, jestli jste si všimli toho Buchy, to byl takový, jako kdyby, bych to řekl, takový luk udělal krásný, nohy dobře do vzduchu. Mm-hmm. Že to nebyla jeho první hlavička evidentně, jako takováhle. No na bránu, jo. Jo. Takže to je jeho první ligový gol hlavou? Já jsem přesvědčený, že 100%. Určitě jo. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.